V čase vánočním připravuje divadelní spolek místního gymnázia Kaverajs speciální prohlídky, které přitahují každým rokem více návštěvníků do betlémských chaloupek. Prohlídky jsou oživeny výjevy jakoby vybranými z knížky Boženy Němcové Babička. Vztahují se k zimním a vánočním svátkům a zpestřené jsou i o pověsti z hlineckého okolí. V neděli 20. prosince jsme opět měli možnost vrátit se do starých časů. Spolu s Barunkou a Adélkou, dětmi z minulosti a jejich kamarády ze současnosti jsme prožívali dávnou vánoční atmosféru. V útulném a krásně vytopeném Pickově domě všechny nejprve přivítala vedoucí souboru lidových staveb Vysočina Ilona Vojancová a promluvila o kouzlu, které k Vánocům patří. Po zaznění zvonečku se objevily Adélka s Barunkou, které nejprve prohodili pár věc chlapci ze současnosti a pak děti Benešovi zahráli příběh Adama a Evy, které lstivý had vyhnal z ráje. Objevily se zde postavy vlídného anděla i moudrého pána Boha, kteří si vždy vědí rady. Poté děti vyšly do sichravého počasí a pod večerem kráčely za zpěvu koled k dalším chaloupkám. V jedné z nich si vyprávěli strašidelné příhody, třeba tu o Rarážkovi z Morávkova mlýna v Koutech nebo tatínkovu oblíbenou o Hejkalovi ze Žákovy hory. V další chaloupce pouštěli lodičky, rozkrajovali jablíčka a vyprávěli o štědrovečerních dobrotách. Po povídání v kouzelně vyzdobených roubenkách, které za tmy vypadají úplně jinak než za denního světla, se všichni zase vrátili do Pickova domu. Návštěvníci si spolu s dětmi zaspívali koledu Zelená se louka. Lada Leškovová z divadelního spolku Kaverajs a Ilona Vojancová jim popřáli krásný vánoční čas a všichni se šťastní a zároveň lehce zamyšlení vraceli z minulosti do současnosti, zpátky do svých domovů. Pokud i vy toužíte poznat kouzlo staročeských Vánoc, zastavte se na Betlémě. Další prohlídky proběhnou v sobotu 26. prosince a v neděli 27. prosince vždy od 16.30. A vlastně, pojďte s námi všichni.